Čus párce, já vás vítám u novýho dílu Pimp My Ride. Dneska, jak se sliboval v minule, tak budeme sazovat okno. Roztáhli jsme to takhle hezky, aby to větralo, víš co, po zimě tohle. Tady to máme teda tak nějak zhruba hotový, ale ještě to budeme dolazovat. A sadíme tam okno, aby jsme mohli vlastně skládat vnitřek, protože už nezbývá tolik času. A chci to mít ten vnitřek už hotový, aby se tam mohla natahovat elektrika, která je jakoby natáhla, tady vysí kabely, ale chci to mít dotahaný světlo a tohle to všechno hotový. Protože to jsou takové věci, kterýma se pak nechci zdržovat. S tím oknem to bude taková prekérka, protože já jsem to nikdy teda nasazoval, protože tady nejsou lepený okna, ale jsou tam jakoby zasazený v té kastli v gumě. Takže tam se to musí pomocí provázku, co jsem koukal na YouTube, jako na návod, tak se to musí tam vsadit. Takže jsem na sebe sám zvědavý, jak to dokážu, protože to je premiéra tohleto. Jak to jinak zjistit, jestli to dokážu, než to vyzkoušet, takže jdeme na to. Tak okno máme vsazený, ani to trochu nebolelo. Pomohl mi s tím teda táta, protože je to lepší dělat ve dvou. A potřebujete k tomu vlastně provázek a jarovou vodu. Jak jste mohli vidět na tom videu, tak jsem ho tahal. Jsem všechno zjistil na YouTube samozřejmě, protože jsem nevěděl, jak se to dělá. Takže vezmete provázek, otáhnete ho kolem dokola a potom ho jenom taháte a převlíkáte to vlastně tu gumu přes tu vnitřní hranu. Aby to, aby se to hezky sedlo. No a myslím si, že paráda jako. Zas úplně tak těžký to nebylo, myslel jsem si, že to bude teda mnohem těžší, ale dobrý. Tak já už tady pokračuju ve vyplňování vlastně nějakou termoizolaci, co tam byla, tak to tam vracím. Plus ještě jsem tam dával tady tu, já nevím, jak se tomu říká, možná mikronová nějaká izolace, tak to tam dávám, aby to nebylo úplně na stěně. A ještě zkouším tady livestream. Teďko to budu spouštět, tak jsem zvědavý, Pimp My Ride live, tak jestli jste to viděli, tak to šlo, a pokud ne, tak to nešlo, takže to vyřešíme někdy příště, protože tady není moc dobrý internet, takže já už tady mám i polstrování hotový, tady bude vlastně stejně skříň, takže tam to nepůjde ani moc vidět, ale je dobrý to tam mít, tady jsou trošičku boulička, to se zažehlí, vidíte, že to jakoby to chtělo ještě vyhladit, takže to ještě než půjdu, tak to udělám. Aby to bylo hezky rovný. A jinak jsem to lepil teda chemoprenem. Normálně celý jsem to natřel chemoprenem, na to jsem dal ten tenký jakoby koberec. A mám to nějaký zátěžový koberec, nebo co to je. Tím mám dělaný i strop a to, aby to hladilo, protože jsem nechtěl nic světlýho, protože prostě údržba a takovýhle věci. Takže jsem to teda dělal chemoprenem z jedné strany a potom jsem to přehybal a dával jsem to takovou tou sponkovačkou takovou, nebo co to je, tak z druhé strany jsem to nasponkoval. Osvědčilo se mi to tady, tady to je úplně super. Ještě mi zbývají teda dodělat dveře tamhle, ty šoupačky, a bude to v cajku. No a teďko už můžeme jenom začít skládat vlastně, ještě neskládat, ještě tamhle potapetujeme. Tamhle to přehodíme, teda ovladač topení, protože tamhle budu vytvářet ještě stoleček jakoby na notebook a takovýhle věci. Možná ještě se zásuvkou, to ještě uvidím. A můžeme to začít pomalu skládat, ten vnitřek. Tak jo, párce, máme tu další den a jdeme dělat na téčku, zase opět. Tlačí nás trošku čas a není čas trácet čas, jak říká Vláďa. Takže já vám ukážu, co budeme dělat. Jinak tady to je hodně dobrá písnička od Logica, ale toho amerického, ten je dobrý. To je jenom tak mimochodem. Ale já vám ukážu, co budeme dělat. Mám tady vlastně ovládání na Trumatic, což je nezávislý topení plynový. A vlastně ono bylo tady a teďko já tady budu dělat otevírání vlastně ještě jednu přihrádku zhruba takhle vysokou na notebook nebo takovýhle věci, takže bych to potřeboval dát tady pod tu poličku, co tady bude, takže nikam sem a potřebuji si vyvrtat jinou díru a tady tu zadělat, takže jsem na to docela zvědav, jako jak to bude to. Takže si to vrtnem, no a potom začneme skládat vršek, vlastně tady tu ve stavbu, kterou máme naházenou tamhle. Už teďko jsem měl docela dost problém se skládat jenom ten Trumatic, jo, to ovládání, takže ono to úplně tak jednoduchý jako nebude, si myslím.
Takže já tady tvořím teďko vlastně dvířka a trošku to tady upravuju, aby to dolíhalo, všechno tady dávám těsnění, aby to nebouchalo a takhle. Taky gumový, takže to jsem vymyslel takhle. Teďko budu vevnitř natírat normálně barvou bílou, matnou ty vnitřky, aby to bylo takový, jako aby tam bylo světlo, protože je to takový ponurý a vůbec se mi to nelíbí. Takže vnitřky budou bílý ve všem, takže to teďko budem dělat. Ještě přijde vendulka, ta bude dělat tady střechu nahoře, protože tady bylo kdysi okno, takže to se zadělá. Potom časem, až se sežene okno, tak se tam samozřejmě dodá, protože tam bude nedejchatelnost, si myslím, jako až bude teplo. Takže to se dodělá potom asi, až se vrátíme z nějaký cesty nebo tak, až se prostě sežene. A ještě tady bude vlastně, tady ten prostor bude vlastně pro nádrž nebo pro kanistr s pitnou vodou. Vlastně tady bude ponořený čerpadlo v tom a bude to vedený sem tady do té baterie, ta se takhle odklopí, to bude vždycky jako sklopená a poteče tady voda. Teďko neteče, protože nemáme čerpadlo a to se musí ještě vykutit. Jinak tady, ještě tady je vlastně vařič, kdo to neví, tak takhle je tady vařič. Ale, jelikož je tady úplně děravej ten jo, dřez, tak jsem koupil takhle, já to tady nemám. Ale to nevadí. Já nevím, kde to je. A ten dřez vyrobím vlastně z takový nádoby, nerezový. Tu baterii samozřejmě přendáme a jinak jsem tady vymyslel s kamarádem vlastně vařič. Protože kempování bez vařiče to jako nejde, že jo. Takže tady jsme vybrali takovýhle vařič. To si myslím, že je hodně dobrý. A ten bude vlastně tady a bude odendavací, protože v tom autě si myslím, že to není úplně jako bezpečný jako vařit. Takže aby to bylo přenášecí i ven, aby jsem na tom byl takový nezávislý, když někam pojedem. Takže to budu řešit takhle, takže tohle co se tady celý potom předělá, tady bude vlastně deska, tady bude dřez a tady bude volný místo. Takže teď jdeme natírat teda vnitřky, no a jsem na to zvědavý. Tak opět tu máme další den a já jsem teda byl na nákupu trošku tady do téčka nějaký věci, já vám to ukážu. Koupil jsem teda čerpadlo na vodu, na pitnou, což vypadá takhle, zdravě jak to zapojím, ale mělo by to fungovat, no mé baterie tam mám teda, takže s tím snad nebudu se muset zaobírat, protože to je docela drahý. Potom jsem koupil tady měnič na pětí, díky Michalovi, takže jakoby 1000W, ale 1000W to asi nemá. Každopádně jsou tady blesky, já doufám, že jako neuvidím v tom autě. Potom tady máme nějaký dráty vlastně na to čerpadlo. Potom tady ještě na repráky, pak tady čokoládu, spínače na světla, takže takovýhle jsem volil. A potom tady máme ještě nějaký spojky, ty jsem ještě neviděl, takže jsem říkal, že je vyzkouším. Takže se pustíme zase do práce, nevím jestli teda budu dneska dělat tu elektriku, protože toho se trošičku bojím, ale myslím si, že to bude cajk. Každopádně jdeme kutit a skládat. Já jsem se teda převlík do pracovního a ještě jsem vám zapomněl ukázat, na co, jak budu řešit vlastně, jak se tomu říká, záclonky, ty vlastně šije babička, to jsem zaukoloval babičku a řešil jsem to takhle, takovýhlema vitrážema. Kupoval jsem to tuším v Obi, nebo tak. A vždycky ještě jsem si vzpomněl, že vás zajímaly hrozně ceny. Že tady ten nákup, co jsem vám zhruba ukázal, tak to bylo za nějakých 2,5 nebo 3 tisíce. Nechci kecat, ale nějak tak to bylo. A s tím téčkem přesahujem už jako nějakou další dobu skoro 200 tisíc, jo. Nebo ne skoro, ale určitě, takže no je to docela nákladný, ale zase jako vyplatí se to, no, si myslím, takže, ale furt to auto za sebou nemá rozvody, dělaný brzdy a takovýhle věci, takže výměny oleje ještě jsem nedělal, takže ono se to ještě nasčítá a já už to přestávám radši počítat, protože to bych se potom z toho zbláznil asi, takže jdeme radši makat, abych na to zapomněl. Takže teda, já jsem dopracoval dneska, uklidil jsem, a aspoň mám připraveno prosazení té hlavní jakoby skříně, co tady má být. Myslím, že to vypadá dobře, tady jsem teda musel vymyslet
nějaký podpěr, jako jsem si musel vyrobit, takže to jsem udělal. Protože ona se to pak kejklalo, jako, takže to nebylo úplně dobrý. No a tady ještě dáme, samozřejmě všude dávám takovýhle nový těsiň, to i tamhle vám to ukážu, jestli to bude vidět. Vlastně tady u toho stolečku, tady ten stoleček jsem si celý vyráběl, tady ještě teda chybí takhle na tom, tady je to průhledný. Ale tady bude, no, jo, on teďka nepůjde otevřít, ale tady bude noha potom, to se udělá. Možná příště se už pustíme tady do nějakého vodního potrubí a takhle. Zprovozníme tu baterii, uvidíme, co to udělá. Takže, jestli to vůbec bude fungovat. A potom dáme měnič a takovéhle věci. No a snad už příště bude nalakováno. Tady teda máme ještě ovládání na trumu, což je topení, že jo. Tady máme voltmetr, ten ještě musím navíc, všude kabely a tak, takže není to úplně jednoduchý, ale myslím si, že už se to začíná trošku rýsovat a vypadá to. A ještě mě napadlo. Jelikož ty kola jsou takhle jako takový nic moc, oni tam jsou teda... To ukážu na druhé straně zase, protože to mám... To jo. To kolo vlastně vypadá takhle, s tou poklicí. Prostě jako jak to vyjelo z té fabriky. A... Mně to přijde takový jako suchý, tohleto. A jestli víte, jak byly na těch starých autech takový ty bílý pruhy, tak přemýšlím, že bych to sehnal tady na to normálně. A myslím si, že by to vypadalo velice dobře. A ten disk možná udělat červeně. A vlastně, jak by tam byl chromovej ten střed, tak by to bylo super, ale nevím, jak jakoby se to dělá, jestli na to je nějaká barva, že si udělá takhle pruh, jako, ale zase to by mohlo popraskat, protože ta guma prostě furt pracuje. Takže to ještě budu muset vyzjistit, jak se to dělá. No a to si myslím, že by mohlo být hodně fajn, protože to auto by to rozhodně oživilo. A víte moc dobře, že já mám rád takovýhle jako výrazný auta a prostě tam musí být něco mojeho, takhle to vyloženě jako jak to bylo z fabriky. Ale chtěl bych tam dát ty kola, to není takový zásah, to se vždycky dá vrátit, takže to si myslím, že by mohlo nějak dopadnout, musím teda vyzjistit, jak se to dělá. A jak by to na tom vypadalo, udělat si to ve Photoshopu, jestli by se to vůbec hodilo tady k té barvě německý. No a to si ale povíme příště a já se těším u dalšího videa na vás. Jestli se vám to líbilo, dejte mi dolů vědět do komentářů, můžete dát palec nahoru, budu rád, když to budete sdílet mezi své kamarády a já se na vás těším příště u dalšího videa. Ahoj. Yeah.